Vážení hosté, přátelé, děti, mladí lidé, bratři a sestry. Chci vás všechny co nejsrdečněji uvítat této soboty tady v tomto sále. Musím říct, že tady mám na úvod něco připraveno, ale jsem naprosto zaskočen mile tím počtem vás všech, kteří jste tady dnes přišli. A tak přijměte i naše poděkování za to, že jste přišli nás podpořit v tak významné chvíli pro lidi, které spojuje víra, a to je založení nového společenství. Jsem rád, že jste na tuto slavnostní sobotu dorazili. Slavnostní je proto, že se vlastně těšíme a radujeme z toho, že vzniká nové společenství, nový sbor, nové místo, kde je Pán Bůh oslavován, vyvyšován, ale taky zvěstován. Protože náš Bůh je skvělý Bůh. To jste jistě poznali každý ve svém životě. A tak, ačkoliv dnes to tady bude taky hodně o nějakých lidech, plánech, o nějakých aktivitách, ale opravdu to nejdůležitější, ten nejdůležitější, o kom to tady dnes bude, je náš Pán. Víte, my lidé, a to si přiznejme, neumíme dělat dokonalé věci, ale s Ježíšem dokážeme dělat neskutečné věci. A za to patří Pánu Bohu chvála. A my taky chceme jej společně dnes tady chválit v písních, čtením jeho slova, ale taky modlitbou. A tak vás chci pozvat k první společné písni, kde budeme hovořit o tom, že Ježíš je naše jistota. Jistota vzácná, Ježíš je můj, nebeský dává pokoj mi svůj. Dědicem spásy vykoupeným, zrozený z ducha očištěný. Proto jej chválí, chci mu dík vzát, velí toužím, lépe jej znát. Uchvácen vírou pokopit svým, že je mou spásou zachránce mým. Oddaný Pánu radost mě má, srdcem láskou milost je vím. Proto jej chválím, chci mu dík vzát, velice toužím, lépe jej znát. Uchvácen vírou pochopit svým, že je mou spásou zachráncem mým. Když patřím Pánu, mír mi dal svůj, žehná mi stále spasitel můj. K nebesu zlížím, očekávám, že už se vrátí můj dobrý Pán. Proto jej chválím, chci mu dík vzát, velice toužím, lépe jej znát. Uchvácen vírou pochopit svým, že je
temnou spásou zachráncem být. Budu číst verš z Bible. Odkazuji vám pokoj, svůj pokoj vám dávám. Já dávám jinak, než jak dává svět. Nermujte se v srdcích a nemějte strach. Hospodine, přišli jsme dnes tuto sobotu na toto místo v tom velkém počtu, abychom tě všichni chválili a vyvyšovali, děkovali ti, vyjadřovali ti vděčnost za to, jak se projevuješ v našich životech, za tvoji milost, za trpělivost, kterou máš s námi a za to, že jsme taky dnes mohli dospět taky do toho okamžiku, kdy se chceme tobě odevzdat jako nové společenství. Děkujeme ti, pane, za tu přednost, kterou máme všichni lidé, které ty jsi povolal ke svému dílu, že se můžeme podílet taky na tom, abychom byli prostředníky k tomuto světu, k záchraně druhých lidí, kteří tě ještě nemohli poznat, anebo kteří se rozhodují. Prosíme tě, pane, abychom se ti hlavně odevzdávali celým svým životem, nejen na půl, abychom hledali na každý den tvoji vůli. A prosíme tě, pane, když dnes budeme tyto slavnostní okamžiky prožívat společně, abychom se mohli více k tobě přiblížit, abychom vyjadřili všechno, co cítíme, i když nedokážeme ani ve své lidskosti vyjádřit to, co bychom měli. A proto tě chceme chválit tak, jak umíme. Vyjádřit ti díky za všechno, co od tebe máme a budeme dostávat i v budoucnosti. Amen. Dovolte i mě, abych vás také přivítal jako kazatel zdejšího společenství. A možná jenom takový krátký úvod k tomu, k té dnešní bohoslužbě. Je to bohoslužba u příležitosti založení nového sboru. A to je velice zvláštní příležitost. A také tím je ta bohoslužba vlastně specifická a zvláštní. A to v tom, že v první části té bohoslužby proběhnou takové administrativní úkony, které to nové společenství potřebuje udělat, aby mohlo být jednoho dne zařazeno do společenství sboru Církve Adventistů 7. dne. A tak prosím, milé návštěvníky, buďte v této chvíli trpěliví, buďte zhovývaví k tomu, co všechno musí v té chvíli administrativně proběhnout. A potom přichází čas, kdybychom to celé chtěli společně prožít ve chválení Boha v písních, v uctívání Pána Boha, v naslouchání slovu. A to bude ta druhá, řekněme, taková slavnostnější část té naší bohoslužby. Taková ta správná tečka, ten správný vrchol.
svět za okny, nebe hvězd plné. Slovo tělem se stalo, král přišel na zem. Trůn svůj v nebi nechal, dítětem se stal. Aby ten, kdo v něho věří, věčný život měl. Immanuel, dítě nám dané, Immanuel, nám poženané. Malé dítě spí, jednou porazí zákon tmy. Immanuel, dítě nám dané, Immanuel, nám poženané. Ježíš z Nazaretu, on spásu nese světu. Bílý svět za okny, nebe hvězd plné. Slovo tělem se stalo, král přišel na zem. Trůn svůj v nebi nechal, dítětem se stal. Aby ten, kdo v něho věří, věčný život měl. Immanuel, dítě nám dané, Immanuel, nám poženané. Malé dítě spí, jednou porazí zákon tmy. Požehnané Ježíš z Nazaretu, on spásu nese světu. Raduj se se mnou, Bůh s námi je, Immanuel žije ve mně. Raduj se se mnou, Bůh s námi je. Natálko, moc děkuji za to, že svojí písní si uvedla to, co je před námi. A vlastně si nás tak nějak pomohla, možná mnohým z nás se tak nějak propojit s Pánem Bohem a uvědomit si vlastně, kým pro nás je. V této chvíli je přede mnou pár slov o tom,
Jaký smysl, jaký cíl, jaký poslání má naše nové společenství? Proč náš sbor? Většinou, když mluvíme o novém sboru, tak mluvíme o novém sboru z pohledu toho, že buď vznikne na základě misijního působení a toho, že vznikne někde skupina lidí, která by ráda společně prožívala své společenství jako sbor. A potom vznikají nové sbory druhou možností, a to je rozdělením. A v tom rozdělení to je někdy tak, že jsou sbory, které cíleně a vědomně pracují na tom, aby jednoho dne, až narostou, se rozdělí. A potom se stane něco, kdy se sbory rozdělí a je to vynucené. A možná si někdo říkáme, no možná to sem úplně nepatří o tom mluvit. A já bych chtěl říct, že si myslím, že ano. Protože to do jisté míry souvisí potom s tím smyslem, cílem a posláním. Stala se taková věc, která se někdy v tomto světě stává, že ve společenství dochází k neporozumění, k nějaké rozdílnosti a sníží se možná někde ta míra toho, že jsme schopni si porozumět. A tak člověk v takové chvíli hledá nějaké své místo a hledá, jak z toho vyjít ven. A my si uvědomujeme, že žijeme ve světě zla, kde každý z nás podléháme něčemu a náš život není nějak ideální. A tak vznikla určitá skupina, která se sama sebe ptala a nastoupila takovou těžkou cestu, jak vlastně se svým hledáním naložit, co udělat, co neudělat, jaké má možnosti. A ta skupina se rozhodla po mnohých modlitbách, po poměrně dlouhém čase, jít jinou cestou. A já bych chtěl říct, že ne lepší, jenom jinou cestou. Není v ničem lepší než někdo druhý, ale možná je v něčem jiná. Velkou pomocí v takové situaci, kdy po létech přehodnocujete některé věci a jsou pro vás těžké, nám byl v té skupině příběh Barnabáše a Pavla a jejich rozdělení. A pomohl nám ukázat, že vlastně to mělo velký přínos pro tehdejší svět a že to byla součást toho, že křesťanství se rozšířilo po celém světě. A to bylo pro nás takovým uklidněním, ujištěním v té nesnadném rozhodování. A tím stejným přáním je být v tom záměru. A potom přišlo to nejtěžší. Sdělit to ve sboru Vojkovice a vést společně o tom nějaký dialog. A musím říct, že celý proces v rámci tak složitého a těžkého proběhl poměrně velice solidně, slušně a i když bolestivě. A tak se může zdát, proč tedy náš sbor, a tak se může zdát, že má negativní základy. Ale v počátku jeho vzniku té party lidí jsme mnoho měsíců řešili odpuštění, modlili jsme se za to, abychom se srovnali s nastalou situací, abychom se nedívali na sebe navzájem přes prsty a hlavně, abychom našli novou vizi dopředu. A dívali se na to, co může Bůh udělat skrze tu skupinu a naši partu. A tak z toho vzniklo takové odmítnutí těch negativních základů. A potom nastala pro tu skupinu překotné období asi roku a půl, kdy hledala, jak vlastně věci dělat. A kdy do jednání vstoupilo i svým způsobem nebo svým přínosem Moravskoslezské sdružení a pomohlo postavit celou situaci na nohy. A já bych v této chvíli ještě předtím, než řeknu možná, co je takovou vizí nebo přáním toho našeho společenství,
chtěl poděkovat. Chtěl bych poděkovat Vojkovickému sboru za to, že přestože to bylo bolestné a možná v něčem ještě je, přestože to bylo těžké, přestože to bylo ohledání, přestože to bylo o tom, že jsme se museli mnozí z nás vyrovnávat s neobvyklou situací, já jsem vnímal vstřícnost a ochotu hledat nějaké řešení. A pokud mohu takhle říct a nechci lakovat věci na růžovo, podařilo se snad důstojný rozchod. A vnímám, že oboje společenství něco získali. A já osobně jsem za to Bohu vděčný. Takže děkuji Vojkovickému společenství za to, že přistoupilo k tomu tak, jak k tomu přistoupilo. Chci poděkovat v této chvíli také Moravskoslezskému sdružení za to, že dávali do toho čas, energii a pomohli věci postavit na nějaké nohy. Chci poděkovat také tomu času a prostoru, který tomu dali. A chci poděkovat vám, rodinní příslušníci, že jste to, že ani nevíte možná tím, že jste umožnili svým otcům, aby do toho mohli vstoupit svojí trpělivosti, tak děkujeme i vám. Vím, že je to jakási povinnost toho vedení, ale nebereme to jen jako povinnost. Děkujeme za vaši lidskost. Chci poděkovat také členům nového sboru, že hledali řešení a podstoupili ten boj se vyrovnat s těmi věcmi. Nebylo to a není to dodnes možná pro některé úplně nejjednodušší. Musíme ale čestně říct, že to, co dnes víme jako společenství ohledně našeho smyslu a cíle, není úplně něco, kde bychom vystřelili tady na plátno jasné věci a jasné body. Ale co víme? My ještě hodně hledáme věci. My ještě o nich hodně přemýšlíme, modlíme se, zvažujeme. Co víme? Víme, že chceme a přejeme si být otevřeným společenstvím, které se zaměřuje na vztahy. Víme a chceme, že se chceme orientovat na lidi mimo církev a hledání nějaké cesty k jejich srdcím. Že v rámci toho hledání chceme být srozumitelným společenstvím. A že chceme vytvářet prostor pro každého, který chce se realizovat v přinášení Boží slávy do tohoto světa. Dle toho, jak mu Pán Bůh dal. A tak jsme v procesu. Mnohé věci si budeme ještě ujasňovat a upřesňovat. A nás to prostě čeká. A já vás si moc poprosit, abyste na nás mysleli. Chceme to vzít za ten správný konec. Krásné sobotní ráno, milí sourozenci v Pánu Ježíši Kristu. Jsem moc rád za ta slova, která mohla zaznít. Protože nemusím už je aspoň opakovat. Já jsem opravdu vděčný spolu se svými kolegy za i ten minulý rok a půl, za vstřícnost, ochotu k hledání a za i to, že věci mohly probíhat v jakémsi pokoji a důstojnosti. Zbor. Co je to zbor? Když bychom dělali anketu někde v okolí, tak asi pravděpodobně nejvíce lidí mimo církev, mimo křesťany, řekne, že to je nějaké pěvecké těleso, že jo? Ale v rámci církve máme to chápání jiné. Zbor je v prvé řadě společenství, jakási rodina, zborová rodina. Je to společenství lidí, kteří chtějí společně chválit a oslovat Pána Boha. A nejenom to, ale chtějí také společně
různým způsobem, tak jak jim Pán Bůh dává obdarování, schopnosti šířit dobrou zprávu o záchraně, o spasení. Ale nejenom to, sbor je potom také jakýmsi celkem, organizačním celkem v rámci církevního společenství. Je jedním z mnoha sborů v rámci tedy sdružení sborů, v tom našem případě tedy sdružení sboru Moravskoslezské. A ještě jeden význam má sbor, protože žijeme v nějakém státě, v nějakém právním systému, také sbor je církevní právnickou osobou, se které vyplývají určité práva, ale i povinnosti. Takže to je sbor. A my jsme tady dnes proto, abychom takový nový sbor založili. Ono to není zas tak složité, protože ať se bavíme o těch vnitrocírkevních záležitostech nebo o těch záležitostech, které nějakým způsobem se váží ke státu, ve kterém žijeme, tak ty práva a povinnosti vycházejí v prvé řadě z biblických principů a jsou dané dvěmi dokumenty. Církevní příručkou a ústavou Církve adventistů 7. dne v České republice. Samotný sbor je řízen dvěmi grémii, je řízen členským shromážděním a výborem sboru. Jejich rozhodování se řídí znovu biblickými principy a těmi dvěmi jmenovanými dokumenty. Pak je tady kazatel, který je zodpovědný za správu sboru a je jmenován příslušným sdružením. A tak, jak jsem zmínil, sbor se také řídí právními principy dané země, tedy v našem případě České republiky, pokud nejsou v rozporu s božími principy. Takže to je možná takové to stručné shrnutí, co je to sbor, jaké má práva, jaké má povinnosti. A tak mi dovolte, abych v tuhle chvíli vyjádřil to možná nejdůležitější pro ten dnešní slavnostní den. Na základě rozhodnutí výboru Moravskoslezského sdružení Církve adventistů 7. dne slavnostně prohlašuji, že přijímáme do svazku sborů vaše společenství pod názvem Sbor Církve adventistů 7. dne Hnojník. No a to, co by mělo teď pokračovat a to, co bude pokračovat, je tedy seznam zakládajících členů, protože to je také třeba, aby zaznělo. K tomu si ale musím vzít poznámku, protože to z paměti nevím. Takže na zakládající listině nového sboru Hnojník, a pokusím se to číst abecedně, se členy tohoto nového společenství stávají tito členové. Bolek Lukáš, Bolková Lenka, Buroň Jiří, Buroňová Jarmila, Galda Petr, Galdová Eva, Chládková Lucie, Chládková Sára, Kantor Zdeněk, Kantorová Drahomíra, Koloniční Libor, Kubíčková Ester, Pěkník David, Pěkník Luděk, Pěkníková Noemi, Pěkníková Soňa, Skalka Eduard, Skalka Michael, Skalková Darina, Skalková Tereza, Sosna Milan, Sosnová Jana, Sosnová Kateřina, Stebel David, Stebel Jan, Stebel Petr, Steblová Helena, Steblová Lucie, Steblová Nikola, Steblová Pavlína, Steblová Zuzana, Turoňová Anna, Valach Marek a Valachová Irma. Doufám, že jsem na nikoho nezapomněl. Pokud jste dobře počítali, a já jsem nepočítal, já to mám spočítané už dřív, tak váš sbor má tedy v tuto chvíli 34 členů. Já musím říct ještě takovou malou poznámku z toho průběhu,
z toho roku a půl, který máme za sebou, protože řada zborů prožívá určitou frustraci z toho, že jich postupně, pomalinku, ale ubývá. Ve vašem případě ta zakládací listina pořád bobtnala, narůstala. Na začátku to bylo těsně nad těmi 20 členy, kteří jsou podle naší ústavy minimem pro založení sboru, a postupně vás přibývalo. Moc bych vám přál, aby i tenhle ten trend nejenom v kvantitě, ale především v té kvalitě mohl pokračovat dál. Váš sbor se tedy stává součástí Svazku sborů Moravskoslezského sdružení, také Československé unie a interevropské divize, která je součástí celosvětové církve. To poslední, nebo možná ještě ty dva kroky, které jsou před námi, společně je tedy od 1.1. příštího roku, tehdy prostřednictvím Ministerstva kultury, budete zřízení jako nová církevní právnická osoba, a na konferenci Moravskoslezského sdružení věřím, že také budete delegáti přijati do Svazku sborů Moravskoslezského sdružení. Naše sbory, tam už patříte, jsou otevřeným společenstvím, kam mohou přicházet všichni lidé bez rozdílu. A díky Duchu Svatému také mohou být zasaženi evangeliem, dobrou zprávou o spasiteli, o zachránci Ježíši Kristu. A tak mi dovolte, abych tuhle chvíli citoval jedno místo z Božího slova. Jakési přání, které máme pro vás. Je to list apoštola Pavla do Efezu, 4. kapitola, a tam budu číst 15. a 16. verš. Efeským 4:15-16. Buďme pravdiví v lásce, ať ve všem dorůstáme v Krista. On je hlava, z něho roste celé tělo, pevně spojené klouby navzájem se podpírajícími, a buduje se v lásce podle toho, jak je každému dáno. Moc bychom si přáli, aby tohle mohlo být jedno z hesel, možná z jakýchsi stavebních kamenů toho vašeho nového společenství. A tak si přeji, aby váš sbor byl požehnaný a zároveň byl požehnáním pro všechny, které vám Pán Bůh přivede do cesty. Buďte solí a světlem. Žijte jako aktivní učedníci Ježíše Krista. A v tuhle chvíli bych rád spolu s vámi vyprosil Boží požehnání pro vaše nové společenství do budoucnosti. A prosím shromáždění, aby k modlitbě povstalo. Hospodine, přicházíme k tobě s velkou vděčností za ten uplynulý čas. Za to, co jsme mohli společně prožít. Ale také s velkou prosbou o tvé vedení nadále. Pane, chci v tuhle chvíli prosit za tento nový sbor, za toto nové sborové společenství. Hospodine, prosím, aby si tento sbor vedl při společných bohoslužbách a setkáních. Pane, prosím, veď toto společenství, když budou otevírat tvé slovo, přemýšlet nad ním a když budou se sklánět k modlitbám. Pane, prosím, aby si je zmocňoval při zvěstování evangelia, aby mohli srozumitelným způsobem předávat tuhle úžasnou zprávu o záchraně druhým. Pane, prosím, aby si jim žehnal při péči o děti, mladé lidi, rodiny, osamělé i seniory, o všechny, kteří budou stát o jejich péči. Pane, prosím, provázej je při různých aktivitách, setkáních a příležitostech, které budou plánovat a které budou společně prožívat. A pane, prosím, zmocňuj je, aby při chválení tvého jména mohli být těmi, kteří společně
se radují a veselí ze tvé přítomnosti. Pane, dej, ať osobní svědectví, ať svědectví osobního života každého člena je mocným důkazem tvé milosti a lásky v tomto hříšném světě. Pane, dej, aby zase ta semínka evangelia mohla růst v srdcích lidí, kteří budou v tomto sboru a tímto sborem osloveni. Amen. Já si dovolím popřát vám krásnou sobotu a musím říci, že jsi mě dnes vyděsil, Kubo, z začátku. Protože říct, že volby jsou nudnou záležitostí, nevím jak vy, ale určitě jste se těšili, ne? Dovolte mi, abych dříve než dojde tedy k oficiálním volbám, malinko se na volby podíval z jiného úhlu pohledu, než jsme možná na první pohled zvyklí. Mně se líbí příběh, kdy Ježíš se setká s učedníky, bylo to hned na začátku, kdy jsou horliví, nadšení, najednou se tady objevila osobnost mimořádná, zvláštní, ale oni stále ještě slouží a pracují ve svém civilním zaměstnání, jsou rybáři. A Ježíš je při jejich práci potká. Celou noc dřeli a když přirazili ke břehu, stojí tam Ježíš a prosí je, jestli by mohl vstoupit na jejich loď. A pak Ježíš káže. A když už jsou všichni unavení a Ježíš cítí, že je ten správný čas skončit, tak řekne, Šimone, zajeď na hlubinu a vyhoď sítě. A vy všichni dobře ten příběh znáte. Víte, jak skončí? Chytí tolik ryb, že se Petr podívá na Ježíše a říká mu, běž pryč. Proč? Protože mu najednou došlo, kdo skutečně Ježíš je. Ale na to, že ho Petr poslal pryč, Ježíš zareaguje úplně jinak. Když loďkami přirazili ke břehu, Ježíš říká, všechno nechej a pojď za mnou. A učedníci odchází za Ježíšem. Proč? Protože by šlo o něco smutného, protože by byli přinuceni nějakým divem a Ježíšovou mocí. Já si představuju učedníci, jak ochází s Ježíšem a jejich srdce je plné radosti. A víte proč? Protože Mesiáš, Ježíš, se vším, co to znamená, Bůh si vybral právě je, aby spolu s ním mohli spolupracovat. Aby spolu s ním mohli žít. Já si dovolím říct, že volby to není nic jiného, než neuvěřitelné boží povolání, boží touha, abychom s ním spolupracovali. A může být něco krásnějšího, než když Bůh třeba i skrze církev, církevní společenství řekne, právě tebe jsem si vybral, aby si se mnou sloužil a se mnou spolupracoval. A tak mi dovolte, abych v tuto chvíli otevřel jeden krátký biblický text a poté již pozval klíčové činovníky tohoto nově založeného sboru k sobě na pódium. Dovolím si číst z Janova evangelia z 12. kapitoly. Jestliže mi někdo slouží, ať mne následuje. A kde jsem já, tam bude i můj služebník, říká Ježíš. A pak pokračuje, kdo mi slouží, toho poctí otec. Toto sborové společenství si vybralo velmi zvláštní a netypický model, protože za malou chvíli zde uvidíte pouze tři služebnosti. Ty všechny ostatní vlastně jste si rozdělili všichni mezi sebe. No je mi to jasné, protože všichni chcete spolupracovat s Bohem. Protože všichni toužíte, aby vás poctil Bůh Otec. A my se z toho radujeme, protože tento model je nádherný.
mít příležitost sloužit, nechat se Bohem používat. A přejeme vám za Moravskoslezské sdružení, aby každému z vás, kdo budete vystupovat na tomto i jiném pódiu, abyste sloužili ostatním bratřím a sestrám, abyste cítili Boží požehnání a Boží blízkost. Přesto je potřeba, aby toto společenství zastupovaly tři služebnosti. Samozřejmě nejdůležitější je hospodář, to všichni víme. A toto společenství zvolilo nebo navrhuje do této služebnosti bratra Jiřího Buroně. Já poprosím, aby šel zde nahoru. Ten druhý, který to všechno zapíše a ručí za to, že to tak bude a že se na to nezapomene, je tajemníkem sboru. A zde toto společenství navrhuje sestru Lucii Steblovou. No a potom ten, kdo bude toto společenství spolu s kazatelem oficiálně zastupovat a nese i určitou odpovědnost vůči Pánu Bohu, vedoucí tohoto společenství, já poprosím, aby přišel zde David, bratr David Stebel. Milá sestro a bratři, jsem nesmírně rád za to, že jste mohli provést toto společenství tou cestou až k dnešnímu dni. A protože vím, že do konce roku proběhnou ve vašem zborovém společenství volby, kdy znovu budete přehodnocovat tyto služebnosti, chtěli bychom v této chvíli na základě rozhodnutí členů při přípravě tohoto setkání hlasovat o tom, abyste vedli toto společenství právě do voleb, které by měly proběhnout do konce tohoto roku. Chci se vás zeptat, jestli tuto služebnost a tuto roli jste ochotní přijmout? A rád bych se také i zeptal členů nově založeného sboru. Zda vás v této služebnosti chtějí podpořit svými hlasy. Budeme tedy dvakrát hlasovat. V prvé řadě o tom, zda o těchto služebnostech můžeme, a já si dovolím to navrhnout, hlasovat aklamačně, tedy ne tajným hlasováním. A poté už budeme hlasovat o samotných jménech a já si opět dovolím navrhnout, aby to bylo v jednom bloku. Takže první hlasování, které se bude týkat pouze členů, prosím tedy maximálně 34 rukou, a jenom těch, jejichž jména před malou chvíli zazněla. Vy ostatní to budete moci podpořit jiným způsobem a jindy. Prosím tedy, zda souhlasíte s návrhem, abychom hlasovali o všech jménech najednou na volební období do konce tohoto roku a zároveň veřejným aklamačním způsobem. Kdo z vás jste pro, prosím, abyste zvedli svou ruku. Děkuji vám. Je někdo proti? Děkuji, nikdo. Myslím si, že to bylo jasné. A nyní už mi tedy dovolte, milé zborové společenství zboru Hnojník, chci vás pozvat k tomu, abyste svým zdvižením ruky povzbudili a podpořili tuto trojici, kterou jste zvolili a určili proto, aby s Boží pomocí vedla začátky tohoto zborového společenství a byly pro vás požehnáním. Prosím, zvedněte svou ruku, kdo jste pro. Děkuji vám. Je někdo proti? Není. Ještě jednou děkuji. A teď už si dovolím uzavřít tento svůj vstup tím nejdůležitějším. Rád bych vyprosil požehnání pro vás, pro vaši službu i pro celé společenství ve službě, do které vás Pán Bůh povolává. Prosím společenství, aby povstalo. Náš milý a laskavý nebeský Otče, chceme si dnes zvlášť uvědomit, že tvé povolání je úžasné a nesmírnou předností pro každého z nás. Je pro nás nepochopitelné a nepředstavitelné, že ty jako vládce vesmíru,
Někdo, kdo za nás zemřel a nesl naše hříchy, se nás nejenže neštítí, ale touží s námi spolupracovat. Toužíš nás obdarovat dary. Toužíš nám znaplňovat radostí ze služby. Toužíš nám dopřávat zkušenosti s tebou. Ať ty, které nás budou vychovávat a vést, tak také ty, které nás budou posilovat a povzbuzovat na cestě dál. Pane Bože a králi vesmíru, vyvyšuji tě a chválím tuto chvíli. A děkuji ti za moc, kterou nám toužíš dát, abychom zvěstovali tebe, abychom ti sloužili a abychom ti patřili svým životem. Prosím, požehnej celému tomuto společenství, ale zvláště tě prosím za bratra Buroně, sestru Steblovou i bratra Stebla, za jejich roli, ke které si je povzbudil a přizval. Dej jim vše, co potřebují, obdař je dary, naplně svým duchem a svou mocí. Dej, aby byli požehnáním a oslavou tebe v tomto společenství i kdekoliv jinde. Kéž si skrze naši službu, náš vztah k tobě, vyvýšen a oslaven. Amen. My chceme společně chválit našeho Pána Boha společnými chválami. Já vás všechny chci pozvat, abyste zpívali s námi a bude nám spolu hezky. Společenství, já bych nás chtěl pozvat, abychom v tom, co přijde teď, právě chválili a slavili Boha. Chtěl bych nás pozvat, abychom povstali. Budeme zpívat společně 4 písně. Vyzdvihující Boží velikost a mluvit o tom, jak je úžasný, jak je veliký. A hned ta první chvála je o tom, že chceme se pozvat k tomu navzájem, abychom chválili takový, jací jsme, v tom, v čem jsme. I protože chceme být jiní, chceme růst a chceme v to dělat společně. Tak nás zvu, abychom i k těm chválám z ústy postali. A pokud možná někteří z vás jste starší a už byste, bylo to pro vás obtížné, můžete si svobodně klidně sednout, naslouchat slovům. Pokud pro někoho z vás některá píseň nebude úplně známá, tak je to příležitost rozjímat, modlit se, naslouchat tomu, co tady budeme společně vyznávat Pánu Bohu. Kvůli nám.
Můžete se klidně k dalším písním posadit a kdo z vás chcete stát, můžete klidně i stát. Bože, ty Bůh můj jsi. Hledám tě za úsvitu, má duše po tobě žízní. Mé tělo touhou po tobě hyne ve vyschlé prahnoucí bezvodné zemi. Proto tě vyhlížím ve svatyni, chci spatřit tvoji sílu a slávu, tvé milosrdenství je lepší než život. Mé rty tě chválí zpěvem. Proto ti dobrořečím po celý svůj život. Ve tvém jménu pozvedám dlaně. Má duše se sytí nejtučnější stravou, moje rty plesají, má ústa zpívají chválu. Když si tě na lůžku připomínám, o tobě rozjímám za nočních hlídek. Že jsi mou pomocí býval, ve stínu křídel tvých plesám. Má duše přilnula k tobě, tvá pravice mě pevně drží. Ti, kdo mi chystají zkázu a o život usilují, se stoupí v nejhlubší útrobí země. Má duše přilnula k tobě,
tvá pravice mě pevně drží.
Tak, milé děti, přichází váš čas. A já si tady na vás musím udělat místo, protože vás je opravdu hodně. A já bych vás chtěl pozvat dopředu, protože i když tady to vypadá skoro, jako že by to nešlo, ono to půjde. Takže a budu vám teda vyprávět příběh. Takže milé děti tady na pódiu, milé děti v sále, ať jste mladší či starší, budu vám vyprávět příběh o slavnosti. Podobně jako tady dneska ta slavnost. Máte rádi slavnosti? Máte rádi, když se oslavují narozeniny třeba? Je u toho dobré jídlo? Kdo to tak má rád? Tak podíváme se ještě, jestli v sále máme děti, které to mají rádi. Výborně, úžasné. Představte si, že v lese se zvířátka sešly a řekli si, pojďme si udělat slavnost. A tak taky měli hlasování, abychom potěšili strejdu Lukáše. Tak měli hlasování a všichni byli pro. Slavnost to je dobrý nápad. A teď přemýšleli, a co na té slavnosti budeme dělat? A potom někdo navrhl, no hlavní je, že musíme mít slavnostní přípitek. A protože se nám v lese urodilo mnoho malinové šťávy, uděláme si slavnostní přípitek z malinové šťávy. Kdo má rád malinovku? Máte rádi malinovou šťávu nebo malinovku nějakou? Tak se podíváme taky. Maliny máme rádi taky. Takže bychom si tam s těma zvířátkama lízátka, nejlíp malinový. A tak bychom si s těma zvířátkama v tom lese úplně perfektně sedli. Že jo? Bylo by to paráda. Takže se domluvili, že každý nasbírá maliny do svého rendlíku. Takže medvěd, ten měl obrovský, ale obrovský rendlík. Takový hrnec, koš. Zajíc, ten měl zase menší, protože on by tak velký neunesl. Prostě se domluvili, že každý dá to, co je schopen nasbírat. Že? Vy byste asi taky neunesli takovej sud, plný malin, že? Ale takový košík, to by asi šlo, že? No a zajíc natěšený, protože on miluje strašně oslavy, tak hop, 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 přiběhl na takovou planinku, mítinku a tam bylo plno malin. A říká si, to mám za chvilku hotové. A tak začal sbírat a teď se tak jako to sbírá a teď si říká, jejda, ta tráva pod těma nohama, to je příjemná. A tak si tak do ní, tak si říká, já si na chvilku lehnu, tak si lehl do té trávy. A jak ten, a teď začal v té trávě válet a dělat kotrmelce. Kdo by se k němu přidal? Výborně. Máme tady taky, jsem rád, že tam někdo vzadu by se taky přidal. A teď si říkal, no to je zábavička, to je pohodička. No a jak tak dělal ty kotrmelce, tak se unavil. A říkal, tak já si chvilku zdřímnu a potom dozbírám ty maliny. Takže si zdřímal. Jak si myslíte, že to dopadlo? Co myslíte? Špatně. Najednou se probudil, protáhl se, říkal, já. Říkal, ale to je průšvih. Protože za chvilku musíme přinést do té společného sudu ty maliny a já nemám nic skoro, já tam úplně na dně tři maliny. Tak říká, dobře, uděláme to jinak. Zamyslel se a vymyslel nápad. Vidra běžela k potoku. Úžasný maliny. Nazbírala jednu, dvě, tři a potom si řekla, ale to je vedro strašné, já bych nejradši do vody. A tak hupsla do potoka, plula si a na zádách a kraula a pod vodou a všude. No a potom si řekla, musím si odpočinout, tak se vyhřátý kamen si lehla. No ale za chvilku se ozvalo. Pš, že je to známe? A probudila se a oh, to je průšvih, je pozdě. Co budu dělat? Mám malinko malin. A tak zajíc i vidra přemýšleli úplně stejně. Děcka, co byste dělali v té chvíli, kdyby už jste to takhle nestihli? Máte jaký nápad? Rychle to nazbírat. Už nešlo. Už měli schůzku. Já zajíc si řekla, já jsem ale hlava chytrá. Vidra si řekla, já jsem hlava chytrá. Naliju do té sklenice vodu. Protože všichni ostatní tam přinesou ty maliny a ta troška vody to nebude vadit. Když si mali, tak může spínkat. Přesně tak.
A teď si představte, že teda ten zajíc, to nebylo vidět, že to je voda. On to měl v takový neprůhledný, tak to v kapse to nesl. Přišel k tomu velkému sudu, nalil to tam. Říkal si, jsem tak chytrej, tyjo, to je neuvěřitelný. Takže a takhle jedno zvířátko za druhý, vidra, liška, medvěd, jo, ten velký, to všechno to tam dali do toho velkého sudu, nikdo do toho neviděl a šli spát. Ráno už se připravili všichni, jo, načesali kožichy, vyčistili si pařáty, jo, a večer měla být slavnost a měla začít slavnostním přípitkem. A tak přišli na tu paseku velkou, tam ten velký sud, a teď se znělo. Jo, fanfára, všichni spozorněli, protože teď začne přípitek. A teď to nalili teda prostě každému do toho rendlíku. Všichni řekli na zdraví, na život, na radost. Připili si a všichni vyprskli. Proč si myslíte, že vyprskli? Napadá někoho vás nápad? Protože tam byla voda. Přesně tak. Oni totiž na tom všichni zapomněli. A tak do toho společného rendlíku nalili vodu. To bylo překvapko. To bylo zklamání, že tam nalili vodu. A tak jim to vrtalo hlavou. A tak bych chtěl říct, milé děti, vy, co patříte do tohoto sboru, i milé děti, co patříte do jiných sborů, my vám chceme říct, že vy jste pro nás strašně důležití. Vy totiž do těch našich sborů přinášíte občas nějakou lumpačinu, dobře, tak to se nám dospělým nevždycky líbí, ale přinášíte úsměv, přinášíte radost, přinášíte někdy dobrý otázky, které nás nutí přemýšlet a my jsme rádi, že prostě mezi námi jste. A když vy do té své lahve, do toho společenství nalijete něco dobrého, jako třeba takovou dobrou malinovku, dali byste si, kdo by si dal? Jo. Tak když si tam nalijete něco dobrého, tak to dobré v tom také bude. Takže kdykoliv přineseme dobré kamarádství, dobré přátelství, tak dobré přátelství a kamarádství tam bude. A my vám chceme říct, že jsme strašně rádi za to, že vás tady máme. A věřím, že i ostatní sbory, které nás tady přišli podpořit, jsou strašně rádi za to, že vás mají. A tak vám přeji, ať jste dobrými kamarády, a ať prožíváte dobrá kamarádství, ať už je to ve sboře, ve škole nebo mezi vámi kamarády, sousedy. A pamatujte, že když je člověk, když si řekne, já tam chci být radostný, tak přinesu radost, tak tam bude radost. A když ne, a každý si řekne, to někdo jiný zařídí, tak se může stát, že všichni se budou zklamaní. A tak vám přeji, abyste stáli o to donést radost, dobrou malinovku. Protože kdybychom tady každý z nás si řekli, to někdo jiný zařídí, tak tady taky potom nebude nic. Všichni bychom asi byli zklamáni. Takže moc vám děkuji, milé děti, jste úžasné a přeji vám, ať vám Pán Bůh, ať vás Pán Bůh pomáhá a ať prožijete i ten dnešek, tu dnešní sobotu, co možná nejlépe. Společně tady s námi všemi. Jste úžasní, že jste přišli a jste úžasní všichni ti, kteří jste klidně zůstali na místě. Vůbec to nevadí. Já bych chtěl, slyšíte mě? Jo. Já bych chtěl za naši malou skupinku, anglickou skupinku, která je součástí tohoto společenství, zaspívat píseň, teda pokud mi to hlas dovolí. Slova té písně začínají textem z Bible, Filipským 4.13, všechno mohu v Kristu, který mi dává sílu.
Všichni v životě potkáváme mnoho radosti, ale i taky smutku. Jednou se nám daří výborně, ale ne vše se podaří. A tak naším přáním i pro tento sbor, i pro vás všechny je, abychom v každé chvíli, kdy si nevíme rady, byli si jisti, že máme slib od dokonalého mistra, který je připraven nás pozvednout a pomoct nám vyřešit všechno zdárně a najít sílu a v jeho síle jít dál. I can do all things through Christ who gives me strength, but sometimes I wonder what he can do through me. No great success to show, no glory of my own, yet in my weakness he is there to let me know. His strength is perfect when our strength is gone. He'll carry us when we can't carry on, wasting his power, the weak becomes strong. His strength is perfect, his strength is perfect. Power that he holds, if we truly see how great our weakness goes. His strength in us begins when our comes to an end, and he hears the humble cry and proves again. Strength is perfect when our strength is gone. He'll carry us when we can't carry on, wasting his power, the weak becomes strong. His strength is perfect. His strength is perfect. Milí bratři a sestry, jsem rád, že tady s vámi dnes mohu být a jako ten třetí ze sdružení, že k vám mohu také promluvit. Myslím, že jste rádi, že jsme na sdružení pouze tři a že nás není 12 jako učedníků. Navzdory tomu, že
se zdá, že volby jsou tím nejdůležitějším, nebo jsem si vědom toho, že si asi nejsnáze zapamatujete z dnešního dne ten dětský příběh, tak to nejdůležitější přichází až nyní, když společně budeme otevírat Boží slovo. Já jsem vybral text, který je dobře známý, který, myslím si, není, a nebudu ho číst proto, abych vás překvapil, ale chtěl bych ho připomenout proto, protože on hovoří, kdo a co vlastně tvoří sbor nebo církev. Když si bylo řečeno, že státy se udržují při své existenci těmi idejemi, na základě kterých vznikly. A tak to platí i o církvi. Církev, sbor se udržuje tím způsobem, že věří tomu, na základě čeho vznikla. Z toho novozákonního textu se do češtiny překládá jako církev slovo eklézia, které znamená, že je to společenství lidí, kteří na základě nějakého povolání vyšli a stali se společenstvím. Tedy, že jsou to lidé, kteří mají nějaký cíl, který je spojuje, který je dává dohromady. A původně to slovo se používalo jako označení shromáždění Atejňanů, Řeků, ve 4. v 5. století před Kristem. Tou eklézií byli svobodní Atejňané, kteří se sešli a oni se stali tím kontrolním, výkonným, zákonodárným orgánem v celé té Atice, tedy na tom poloostrově Jižního Řecka. A aby jejich rozhodnutí bylo platné v té době tedy, tak jich muselo být 6 000. My zakládáme sbory trošku s menšími počty členů, ale chci jenom podtrhnout to, že tu musí být určitý počet lidí, kteří se sejdou, kterým to stojí, aby změnili tu svoji rutinu, společně se potkali. A hebrejštině zase to starozákonní slovo kahal, tedy znamená zase společenství, zhromáždění lidí, vesnice, jako akronym se používá samozřejmě to slovo i pro označení izraelské armády, ale to není náš případ. My jsme společenstvím, kteří vyšli, aby společně na základě toho povolání vytvořili nějakou jednotu společenství. Na církev se můžeme dívat samozřejmě z pohledu historie, církev ve Starém zákoně, v Novém zákoně, také my jako adventisté už máme své církevní dějiny, můžeme hovořit o středověké církvi, novověké církvi, můžeme hovořit o církvi také jako o organizační jednotce, která má nějakou svoji strukturu a tak dále. Ale toto všechno není důležité. Důležité jsou ty ideje, které jsou na začátku, a tím takovým klíčovým textem, který hovoří o tom, co to vlastně církev je, čím se možná odlišuje od jiných společenství, je text ve Skutcích apoštolů ve 2. kapitole. A to je text, ke kterému bych se chtěl společně s vámi také ji vracet. Oni to tam nenapsali, nebo Lukáš to nenapsal po pořadě, jak to budu mít po pořadě já, takže trošičku budeme v té 2. kapitole skákat, ale já jsem se pokusil vytáhnout takových 7 ideí, myšlenek, které to společenství charakterizovalo, a které si myslím, že platí do dneška, měly by platit pro nás jako pro světovou církev a měly by platit také i pro tento místní sbor. Takže to první, co je
klíčové a co charakterizuje ty lidi, kteří jsou církví, že to jsou lidé, tedy, kteří vyšli, aby byli společně, a teď co mají společného dělat, verš 46. 47. v té druhé kapitole Skutku apoštolů. Každého dne pobývali svorně v chrámu, po domech lámali chléb a dělili se jídlo z radosti s upřímným srdcem. A teď je ta myšlenka, kterou chci dát na první místo. Chválili Boha. To klíčové, co dělá církev, církví, sbor sborem, je, že chválí Pána Boha. Představte si, kdyby jsme to nedělali. Ušetřili bychom čas. Ale čím bychom byli? Možná, když by tu někdo jenom plamenně hovořil, mohlo by to být nějaké politické shromáždění. Ale bez chválení Pána Boha, uctívání Pána Boha, bez toho, že bychom si byli vědomi, že On je smysl a cíl toho našeho snažení, že Jemu věříme a na Něho spoléháme, by sbor nemohl být sborem, církev by nemohla být církví. K tomu patří, že když Pána Boha chválím, že se za to také nestydím. Společenství, které je církví, sborem, by mělo usilovat o to, aby bohoslužba byla skutečně službou Pánu Bohu, kde Pán Bůh je uctíván. Na to bychom měli vynaložit čas, intelekt, své obdarování, talenty, které máme. Stojí za to, aby byl Pán Bůh uctíván. Vždy, když to budeme dělat dobře, možná, že nás lidé uslyší a přijmou, přijdou. Já si vzpomínám, v Třebíči to bylo první místo, kde jsem jako kazatel působil, tak mi vyprávěla manželka staršího sboru, jak ona s rodinou začala chodit do sboru. Oni po ulici chodili, to bylo v letech, kdy církev byla zakázaná a sbor tam ani neměl, tedy místnost, budovu, kdy tam chodili po jedné ulici a v sobotu z jednoho okna vždycky byli slyšet písně. A tak oni prošli, jestli to bude i další sobotu, a znovu byli slyšet ty písně. A další sobotu, a ona už pak chodila schválně okolo těch oken, aby ty písně mohla slyšet a sama si je pobrukovat. A možná je to neuvěřitelné, toto byl ten motiv, proč ona s rodinou začala chodit do sboru, proč se stala adventistkou. Chválení Pána Boha je klíčové. Pokud se v našem shromáždění lidé setkají s něčím jiným než slavou Pána Boha, tak se to, že přijdou, úplně mine cílem. Tak, pak je tady druhá taková myšlenka, věc, kterou zmiňuje ten text ve Skutcích 2. kapitole. Zase přečtu třeba 44. verš. Všichni, kteří uvěřili, byli pospolu a měli všechno společné. Každý člověk, který přijde do společenství, tak se před těmi druhými trošku odkrývá, stává se jejich blízkým. A to je důležité. Církvi nejsme jenom tehdy, když společně něco zpíváme, ale také, když vytváříme vztahy, společenství, přátelství mezi sebou. A ta druhá kapitola, ona popisuje takovou výjimečnou etapu v církevních dějinách, kdy ti lidé opravdu vlastně na té své poutnické cestě do Jeruzaléma na svátky se setkali s evangeliem, uvěřili a začali vytvářet to společenství. Takže tam to společné trávení času bylo enormně důležité. Pokud se mají dít rozhodnutí u lidí, je důležité, aby to nebyli jenom solitéři, kteří sedí, stojí vedle sebe, ale kteří vzájemně tvoří společenství. V
všichni, kteří uvěřili, byli pospolu a měli všechno společné. Ta míra toho sdílení tehdy byla obrovská, možná, že dnes už ta míra tak silná není, ale navzdory tomu, že žijeme v době individualistů, v době částečně možná i sobecké, tak bych chtěl podtrhnout, že sbor je sborem tehdy, když vytváří přátelství, společenství, když jsou zde návštěvy, skupinky, když si lidé volají, když se sdílejí. Tak třetí věc, která je vzpomenuta v té druhé kapitole, třeba 42. verš, vytrvalo poslouchali z učení apoštolů, byli spolu, lámali chléb a modlili se. To třetí v tom pořadí, tak jak jsem ho já u sebe postavil, je, že církev tvoří lidé, kteří vyšli od někud, aby se modlili. Možná by se společně modlili. Možná bych mohl sejít dolů z toho stupínku a vás se zeptat, co to je modlitba. Ale ten stupínek je tak vysoký, že se bojím sejít dolů. Na takovém jsem přednášel pódiu v Puškinově památníku, takové soutěži ještě v ruštině a nemám na to dobré vzpomínky. Takže zachovám teda to oddělení, jo. Ale ta otázka s tím, abyste si ji zodpověděli, pro vás zůstává. S čím je pro vás modlitba? Já osobně to vidím tak, že pokud se člověk doma sám v soukromí nemodlí, tak ve skutečnosti už není věřícím člověkem. Navzdory tomu, že může být veden v matrice, navzdory tomu, že může být i funkcionářem nějaké církve. To je klíčová věc. Ale modlitby mají být i součástí samozřejmě toho uctívání, toho společenství, tedy mají tu být i veřejné modlitby. Určitě je to také důležité. Modlitba to je rozhovor a pokud nenavážete s Pánem Bohem rozhovor, tak nemůže vzniknout vztah. Pokud chlapec nepromluví na svou dívku, nevznikne vztah. Může tam být obdiv, může tam být zamilovanost, ale ten vztah nevznikne. Musíme s Pánem Bohem hovořit. Je to důležité. Musíme si na to udělat čas. Musíme modlitby udělat součástí i našich bohoslužeb, našeho každodenního života. Tak a čtvrtá věc, která je důležitá a která je součástí toho společenství, které od někud vyjde, aby bylo novým společenstvím, a přečtu tady verš třeba 38. Petr jim odpověděl, obraťte se a každý z vás, ať přijme křest ve jménu Ježíše Krista na odpuštění svých hříchů. Dostanete dar Ducha Svatého. A když přečtu 46. verš, každého dne pobývali svorně v chrámu, po domech lámali chléb. Takže to čtvrté, co chci vyzvednout, církev je společenstvím lidí, kteří od někud vyšli, aby byli společně, aby společně uctívali Pána Boha, aby vytvářeli vztahy mezi sebou, aby se společně modlili a také, aby prožívali určité obřady společně. A minimálně dva jsou zmíněné i v tomto textu. Křest a lámání chleba, večeře Páně. Jo, to zpřítomnění Boží blízkosti, to připomenutí si toho, co pro nás udělal a že bez něho nemáme možnost žít dál. Tyhle tam minimálně, tyhle ty dva obřady charakterizují to společenství, které je sborem, které je církví. Nemůžeme je vyškrtnout, vynechat a ani by nebylo správné je prožívat tak, že se člověk třeba sám pokřtí sebe sama a sám bude vlastně si lámat chléb pro sebe. To je vyprázdněním toho, co ta církev, první církev prožívala.
páté, vidíte, že nechci úplně zdržovat, ale je to důležité. To páté, co pro to společenství je klíčové a co tvoří církev v církvi, co dělá z těch lidí, kteří od někud vyšli, z něčeho vyšli, aby se stali společenstvím, je to, co je napsáno ve 42. verši třeba, už jsem to četl. Vytrvale poslouchali učení apoštolů. To je hrozně důležité. Někdo se ptá, proč by nešlo zracionálnit ty naše bohoslužby tím, že bychom škrkli sobotní školu. Že bychom škrkli sobotní školku. Že bychom zůstali jenom třeba u slavení. No proto, protože už bychom nenesli ten rys té novozákonní církve. Výchova, vzdělání, to je nesmírně důležité. Čtení Bible, vyprávění příběhů, jak měly být prožité v židovském prostředí Velikonoce, že ten otec z rodiny vypráví těm dětem příběh vysvobození z Egypta. Tak, jako kdyby včera se to stalo. Nemělo to být něco nudného, něco na okraji, ale naprosto klíčové. Děkuji za pomoc. To musí rodiče, to musí církev, to musí společenství dělat. Vzdělávat, vychovávat. Proto máme sobotní školu, proto máme ještě důležitější instituci, sobotní školku, semináře, školy. To všechno je proto, protože to je v Biblii napsáno. Protože jestli máme být církví, tak to musíme dělat. Šestá záležitost, zase ve 14. verši té druhé kapitoly, ale samozřejmě všechno to je i na jiných místech Biblii. Tu vystoupil Petr spolu s 11. Pozvedl hlas a oslovil je. Muži učtí a všichni, kdo bydlíte v Jeruzalémě, toto vám chci oznámit, poslouchejte mě pozorně. A zaznívá to Petrovo kázání. My známe ještě další texty, kde přímo Pán Ježíš nás vyzývá, abychom kázali, šli do celého světa. Tady v té druhé kapitole Petr vystupuje a říká, muži, obyvatele Jeruzaléma, tam tehdy byly 100 000 lidí, ne všichni si přišli poslechnout to kázání, ale on si neklade nějaký strop. Prostě všichni, poslouchejte, musím vám říct něco důležité. Církev nemůže být církví, pokud se uzavře tak, že do ní nebude možné téměř vstoupit. Jsou společenství, které staví tu svoji víru a to společenství charakterizováno tím, že se nemůžete stát zvenku členem toho společenství. Vy se druzem můžete pouze narodit. Není možné udělat konverzi. Ale takto to nepředstavuje Kristus. Tady musí být prostor, aby mohli přijít lidé zvenku. A dokonce je to tak důležité, že je to součástí toho rysu církve, první církve. Že se otevírá a to, čemu věří, hlásá za hranice toho společenství. A tak Petr, znovu to připomenu, pozvedl hlas, oslovil je, muži učtí, všichni, kdo bydlíte v Jeruzalémě, toto vám chci oznámit, poslouchejte mě pozorně. Ti posluchači, to byli ti lidé, kteří křižovali Pána Ježíše. A k ním se Petr obrací, aby slyšeli celé evangelium. A poslední, vlastně sedmý rys, sedmá idea, myšlenka, která charakterizuje to společenství, které má být církví, sborem. Já přečtu zase ze Skutku apoštolů, z té druhé kapitole, jenom jednu takovou zmínku. Žasliv v rozpacích říkali jeden druhému,
co to má znamenat, ale jiní říkali s posměškem, jsou opilí. A přečtu ještě jeden text ze Skutku, ze 14. kapitoly, a tam v té 14. kapitole verš 22 až 23. Všude tam posilovali učedníky a pozbuzovali je, aby vytrvali ve víře. Říkali jim, musíme projít mnohým utrpením, než vejdeme do Božího království. To sedmé, co chci podtrhnout, je, že církev je církví tehdy, pokud je ochotná také jí snášet posměch a utrpení. Pokud je to společenství jenom těch, kteří jsou spolu proto, protože jim spolu dobře a žádné riziko to nepřináší, tak to společenství se velice snadno rozpadne. Ale ve skutcích je církev charakterizována jako společenstvím, které je ochotné trpět. Dokonce ten text je vlastně jako kdyby trošku prorockým textem. On říká, ještě musíme trpět, ještě to přijde. Nepříjemnosti, posměch, to už zažívali v té druhé kapitole. De facto vlastně prožili to pronásledování už v té smrti Pána Ježíše, kdy byli součástí toho společenství. A bylo to tak i v historii. Nero, vypálení Říma, které bylo svedené na křesťany. Diokleciána, který pronásleduje křesťany ve velkém. Možná zkušenosti tady vašich předků i v kraji toho, co museli prožívat. A také i dnes není úplně jednoduché ustát vlastně to, že člověk má být a chce být věřící. Někdy je to složité, problematické, někdy si tím komplikujete život. Ale je to tak. Církev je církví tehdy, sbor je sborem tehdy, pokud je společenstvím lidí, kteří odněkud vyšli, aby byli spolu, aby uctívali Pána Boha, aby vytvářeli přátelství, aby se společně modlili, aby společně prožívali obřady křtu, večeře Páně, aby se společně vzdělávali, aby o tom říkali, o Kristu, aby říkali druhým, ale také proto, aby byli ochotní přitom snést utrpení a problémy. O církvi samozřejmě je možné hovořit i z jiných pohledů. V Bibli máme několik krásných příkladů, kde apoštol Pavel, Pán Ježíš přirovnávají to společenství církevní ke státci, rodině, tělu tvořeném věřícími, stavbě, Kristově nevěstě. To všechno platí a všechny ty obrazy krásným způsobem vždycky nějaký rys té církve vyzvedávají a je zřejmé, že je to o vztazích, o společenství. Ale já jsem zvolil tuhletu možná takovou schematičtější podobu popis toho, co dělá církev církví. A chtěl bych vám popřát, milí členové sboru Církve adventistů Hnojník, abyste byli církví. Abyste byli těmi, kteří uctívají Pána Boha a kteří tvoří společenství, které odněkud vyšlo, ale společně tady proto, aby bylo schopno společně žít, vzdělávat se, modlit, trpět, když to bude zapotřebí a hovořit o Kristu s dalšími lidmi. Amen. Jak jste si určitě všimli a jak nás znáte, tak víte, že hudba, zpěv
hraje v našich životech významnou roli. A myslím, že nejinak tomu je a vlastně bude tak i v našem společenství. Protože, jak už bylo řečeno, hudba dokáže zázraky, v hudbě dokážeme taky toho mnoho vyjádřit. A taky právě tahle píseň se jmenuje Maják v bouři. A my dobře víme, že existuje místo, ke kterému můžeme jít v různých, nebo vlastně ve všech časech, ve všech okolnostech života. Že nám je fajn, ale taky i když prožíváme trápení. A jsme rádi, že Ježíš Kristus je takovým naším majákem, takovým útočištěm. Večerem procházím, ulice tiché zřím a srdce prázdné mám. Můj svět zmatený, bolesti strápený a nevím, kam mám se dát. V tomu slyším ten hlas, jak říká, dej ruku svou, půjdem dál. Dlaň svou podávám, jeho tvář poznávám, mění mne sám. Temné stíny v naději nádhernou vízíry, vždyť Pán je se mnou, odpovídá i na prosbu malou, jak bouří najít správný směr, bych touhu jít k domovu měl, více mít síly, blížit se k cíli můj Pán. Nebe zdá se dál. Najdi tichou skrýš, odlož srdce díš a zkus mu své srdce dát. Pro tu lásku, co Pán nám dává, spolu s mírem a radostí. To je ten správný čas, jako slunce jas, kdy celý svět uvidí. To je ta síla, jenž prozáří tmou a temné stíny v naději nádhernou. Víc víry, vždyť Pán je se mnou, odpovídá i na prosbu malou, jak bouří najít správný směr, bych to se mít síly, blížit se k cíli můj Pán. Je Otce mým, já dítkem jeho zvám. Je Otce mým, já dítkem jeho zvám. Vážení přítomní, teď přichází čas, kdy se můžete zapojit i vy.
My jsme rádi, že a možná právě i v kázání jsme slyšeli, jaké možnosti měli učedníci. A právě jednu z nedílnou součástí toho, že mohli vykonat tolik díla, byla taky i to, že byli ochotní se sdílet s tím, co měli. A taky právě teď v této chvíli dostanete obálky, které můžete naplnit nějakým obnosem, aby Boží dílo mohlo jít kupředu. Polovina sbírky bude sloužit pro misijní účely, tak jak jsme zvyklí je odevzdávat, a ta druhá část potom taky i na provoz, i na tuhle dnešní akci. Chceme vám poděkovat za to, že jste ochotní a že dáváte ze svého srdce.
Někdo říká tvé víře víra, jiný to sebe klam tě svírá. Tu jen své dětské sny chceš naplnit. V hloubí duše touže brát přání, pravou víru i moudrost najít. Vyměnil bych všechny otázky za tu pravdu, kterou ti znát. V to já věřím, že ty jsi Pán, svůj domov mít sebou naděje. Jediný Bůh, v to já věřím, vždyť sám vidím, že toužíš být, vždy toužíš být, můj Pán, můj Bůh. Pane, víš, odpověď znám chci na otázky, co mne ničí. Ať jsem jako dítě vždy jen tvé. Dej mi sílu v bojování, raději ztratit, však tebe najít. Věřit ti, že ty jsi ten, co zem a nebe usmířil nám. V to já věřím, že ty jsi Pán.
sám vidím, že toužíš být, vždy toužíš být. V to já věřím, že ty jsi Pán, svůj domov mít s tebou, naděje má. Jediný Bůh, v to já věřím, vždyť sám vidím, že toužíš být, vždy toužíš být, můj Pán. Pěkné dopoledne. Je pravda, že součástí našeho společenství jsou opravdu všechny generace. A jsem moc rád za tu milou příležitost říct aj něco a sdílet se tak o tom svém pohledu v rámci té moje věkové kategorie tady v našem společenství. Většina z nás se zná už odmala. Vyrůstali jsme spolu a jsem rád, že i takto naše přátelství dále přetrvává v rámci toho našeho společenství a můžeme ty přátelství utužovat dodnes. Při ohlednutí zpět na ten uplynulý rok, který jsme tak mohli prožít, vnímám hodně pozitivně a jsem rád za to, že jsme měli příležitost tak zúčastnit se vedení bohoslužby. Měli jsme možnost mít nějaké příspěvky a v neposlední řadě společně jezdit na různé akce, kde se můžeme setkávat a společně trávit čas. Je pravda, že to scházení naše mimo tu skupinku je velice výjimečné. Je to dáno tím, že vlastně většina z nás už jsme přece trošku starší a jsme trošičku rozpolceni v rámci toho našeho kraje. A kdo ještě nestuduje na vysoké, nebo kdo nestuduje na vysoké, tak už třeba pracuje. Takže to snažíme nějakým způsobem uchopit tak, aby to bylo přijatelné pro všechny. Takže chci tím říct, že stále máme ambice se setkávat a jsme rádi za ty možnosti se setkávat v rámci toho našeho společenství. Kdybych měl shrnout naši roli, jak se vnímáme my, tak by to bylo asi takhle. Děti vám nejspíš ještě nějaký ten rok nepřineseme, ale o budoucí soboty a naše působení v nich se rozhodně bát nemusíte. Děkujeme za toto společenství. Jak dobrý je náš Bůh. Milosrdenství tvé, Hospodine, na věky, aniž díla rukou svých, kdy opustíš. Jak dobrý je náš Bůh. A v každé chvíli, vždy znovu, jeho lásku můžeme okoušet. On svoje dílo dovede až k cíli. Když s námi je, co zmůže celý svět? Jak dobrý je náš Bůh. Však nejen Pánem, on je nám také Otcem laskavým.
když každým večerem i každým ránem vždy v jeho síle půjdeme s ním. Pak dojdeme až do věčného města. By věrní s jeho rukou život vzali. Když na to myslíme, jak snadná je naše cesta, ať bychom jakkoliv těžce pracovali, jak dobrý je náš Bůh. A proto chceme svá srdce i dlaně spojit v jeden kruh, vyjádřit písní, jak jej milujeme. Vždyť on je dobrý, laskavý náš Bůh. Milosrdenství tvé, Hospodine, na věky, aniž díla rukou svých opustíš. I wanna build four walls, keep you safe inside, and catch you when you fall. Don't wanna see you cry. And when you walk down the street, make you hold my hand. I wanna lift you off your feet, be your Superman, Superman. I wanna take you for a ride when you cannot sleep. Brush your hair to the side, kiss you on your cheek. I wanna stay up all night, making sure you breathe. Oh my God, what a gift He has given me. Yeah, I brought you into this world. And I'm sorry it's a little bit crazy, but I tell you there is so much good. Though the future looks a little bit hazy, but see, God, me and Him have a promise, and He'll give us everything that we need. So have faith, hope, and love. Faith, hope, love. Repeat. Climb the mountain tops, watch you dance in the rain. I hope it never stops. Whatever tomorrow brings, I hope it brings you joy. And when it's all too much, I hold you in my arms. Yeah, I brought you into this world, and I'm sorry it's a little bit crazy, but I tell you there is so much good. Though the future looks a little bit hazy, but see, God, me and Him have a promise. He'll give us everything that we need. So have faith, hope, and love. Faith, hope, and love. But there will be days when you lose your faith, and there will be nights when you give up hope. But I tell you there is so much good, though the future looks a little bit hazy. But see, God being here, I have a promise. He'll give us everything that we need. So have faith, hope, and love. Faith, hope, and love. Repeat, faith, hope, and love. Faith, hope,
Už jsme v závěru. Je to dobrá zpráva pro všechny děti i rodiče a mnohé z nás. A já bych této chvíli chtěl ještě poděkovat. A dřív než budu děkovat, tak v této chvíli také bych rád něco předal. Určitě jste si všimli v záběrech, že se objevil tento domeček. Kdo z vás je zvědavý a nevíte, co to znamená, co to znamená? Jste tady někdo zvědavý, co to znamená a nevíte, co to znamená? Já jsem byl poctěn, to je naše taková už zborová, nemůžu říct skupinková, ale zborová záležitost, že každý týden,
zhruba tak to vychází, v sobotu někdo z našeho společenství dostane tento domeček. A znamená to, že to společenství se za něho celý týden modlí. V tom domečku je vždycky nějaké překvapení, sladké, nějaké povzbuzení. A je tam tak jako deník, do kterého píšeme, na koho už jsme mysleli. A během toho týdne často se stane, že někdo ještě napíše, myslíme na tebe, modlíme se, někdy se někdo zeptá, za co se můžeme modlit. A ten člověk doma, když to má, a já jsem to měl tento týden, tak se na to díval a říkal si, tyjo, lidi se za mě modlí, to je bomba, to je skvělé. A já bych rád tento domeček tento týden předal. A předal bych ho osobnosti, která pro mě hodně znamená, a teď všichni napětě čekají, že to bude někdo z mé rodiny, ale nebude. Která pro mě, aniž by to možná úplně tušil, udělala v mnohých momentech věci, které bych nečekal a které bych ani netušil, že je toho schopen. Jsme velcí kámoši a já bych chtěl v této chvíli předat tento domeček a tím pádem dát najevo, že se budeme za něho další týden modlit, a to je Paťa. A já bych poprosil, Paťo, kdyby za mnou tady přišel, protože v tom domečku, Paťo, my se budeme za tebe modlit, a v tom domečku máš něco strašně dobrého a já jsem si to zjistil, co máš rád. Bertoliny, ano. A ještě bych ti chtěl dát takovou láhev, speciálně vymoštované jablečné šťávy, kterou ty... Protože jsem slyšel, že máš rád jabka. Je to tak? Tak, Paťo, budeme se modlit za tebe. A jsme moc rádi, že jsi mezi náma. Tak jo, měj se. V dětském příběhu jste zaregistrovali, že jsme mluvili o nějaké naplněné láhvi. A my bychom chtěli na ten příběh v této chvíli malinko navázat. Protože bychom rádi, aby... My jako všichni účastníci si dnes této bohoslužby každý, opravdu každý, mohl odnést takovou láhev. Jako symbol naplněnosti, jako symbol toho, co může naplnit a co může vlastně přijímat a může z tomu dát, to může dát někomu i z toho napít. A pokud se rozhlednete a říkáte si, tady je obrovský počet lidí, nebojte se, je úplně pro všechny, ale úplně pro všechny. A také si to odnesete z dnešní bohoslužby jako dárek od nás, od kazatelské rodiny. Dáte si do toho šťávu nebo něco na luhování, protože se to jmenuje louhovačka. Tak kež je to takový, co si postavíte na svoji linku nebo někde na stůl a řeknete si, já chci být dobře naplněn a dobře dávat a dobře přijímat. Tak kež je to ta dobrá malinovka, kterou neseme navzdory různým těžkostem, které ve svém životě máme. A v této chvíli už bych chtěl opravdu moc poděkovat. Chtěl bych poděkovat všem, kteří se podíleli na přípravě bohoslužby. Kteří připravili vůbec to, jak to bude probíhat. Kteří zajistili místo. Chci poděkovat všem, kteří byli ochotni se zapojit. Všem, kteří zvládli ty zmatky, které tyto věci provází. A byli trpěliví a dívali se nad ty zmatky. Chci moc poděkovat za hudbu, za písně. Za chvály, za ty nácviky, za to, že každý z těch, kdo vystupoval do toho, dali kousek sama sebe. A chtěli. Moc chci poděkovat také technikům za ozvučení. Dobře jsme slyšeli, dobře bylo ozvučeno, za to, že také nám to nafilmovali, vyfotografovali a že nám to tady taky ne technici, ale speciální člověk v našem sboru vyzdobil. A děkujeme moc za to. Za chvilku dostanete speciální pozvání, opět úplně všichni. Ale já za to chci poděkovat už teď, a to je za všichni, kteří připravovali občerstvení. Protože doma to bylo opravdu náročný čas. A opravdu je pro všechny. Připravovali to doma, připravovali to zde a budou ještě uklízet potom. Chci poděkovat všem, kteří byli vidět na pódiu, za to, že účinkovali, ale všem, kteří byli mimo pódium a nebyli vidět, a mohli by mít pocit, že nejsou tak důležití. Bez nich by to mnohdy nešlo. Děkujeme vám.
Chci také poděkovat za modlitby nás všech, kteří jsme se modlili a pozbuzovali, aby jsme zvládli všechny ty stresy a ty náročnosti, které jsme měli. A v této chvíli také bych rád poděkoval zástupcům Moravskoslezského sdružení. A já mám tady připravené své hostesky a hostesáky. A takže milí bratři a milé rodiny a manželky, vy to nevíte, manželky, jak moc znamenáte to, že vaši muži mohli nám v té věci pomoct a mohli být dneska tady společně s námi u toho. A my vám za to moc děkujeme. Už jsme děkovali a už to jenom tak jako zmiňujeme. A prosím hostesky, hostesáky o předání dárečku a pozornosti. Tak, potřebujeme vedení, aby holky věděli, kdo je kdo. Tak. Tak. A Lili, ty můžeš jít tady ke Strejdovi, co kázal? Tak, super, úžasné. Takže moc děkujeme. Přijměte od nás malý dárek a kytku pro manželky. A dovolím si úplně na závěr toho mého děkování poděkovat Pánu Bohu, protože skrze něho a pro něho a především s ním se dějí tyto věci. A moc bychom si přáli, aby to tak bylo nadále. Tak já bych v této chvíli, dřív než bude opravdu úplně to slovo závěrem, tak přece jenom možná cítíme, že ještě někomu bychom mohli poděkovat. A my opravdu nechceme vynechat člověka, který byl velmi významný v celém tomhle procesu. My jsme se taky mohli setkat s kazatelem, který by nás takzvaně poslal někde jinde, ale byli jsme rádi, že jsme se svými starostmi nebo se svými problémy mohli přijít za naším kazatelem a ten se nám věnoval. A i díky tomu, že celý ten proces takhle proběhl, vděčíme i jemu. A samozřejmě, když on zase třeba nebyl doma a zrovna Lucka nebyla s náma, tak o něho přišla. A tak samozřejmě jsme opravdu vděční oběma. Takže prosím zbývající hostesku a hostesáka, můžete jít k ním dolů. Ale víte co, pozveme je tady nahoru. Pojďte tady nahoru k nám. Takže já poděkuji nejdřív dám, jak se sluší Luci. Díky moc za veškerý tvůj přínos, i za to, že ho pouštíš a že s ním vlastně chodíš a teď jsme už všichni pohromadě. Takže díky za to, Kubo, moc díky, že i ty jsi mohl být důležitým článkem v tomhle procesu. Děkujeme za to. A taky dáreček i pro tebe. Takže ještě jednou moc krát děkujeme. Když jsem přemýšlel, chystal si to, co bych chtěl říct závěrem, tak jsem to asi třikrát změnil. A chtěl bych v závěru se na chvíli teďkom zasnít. Je to opravdu už poslední věc a já vám děkuji za vaši trpělivost. Ale chtěl bych se zasnít nebo zamyslet. A já vás prosím, abyste to udělali se mnou. Je 13.10. roku 2063, 11 hodin dopoledne. Já, 86-letý dědeček, stojím v podobné místnosti, na podobném pódiu, ale v mnohem větším sále. A už poněkud přiškrceným, ale pořád ještě srozumitelným hlasem hovořím. Jsem totiž požádán, abych na 40-letém jubileu sboru Hnojník jako pamětník, jako zakladající člen zavzpomínal.
A tak jako pamětník vzpomínám. Jsem už ještě menší, než jsem teď, zhrbenější, mám ještě víc bílých vlasů, než mám teď, možná mám bílý plnovous, ale vzpomínám. Vzpomínám, jak mi paměť dovolí, na počátky. Jak to vlastně, jak jsme nevěděli vůbec, co máme dělat. Jak jsme nevěděli, co dál. Jak jsme se upěnlivě modlili a prosili Pána Boha, ať nám dá moudrost, co máme dělat. Ať neděláme zbytečné chyby. Jak jsme hledali nějak společnou cestu, společnou vizi. Vzpomínám taky na to, jaké problémy jsme prožívali. Jak jsme třeba nebyli zpočátku pochopení a přijati. A jak se mnohé vztahy, a tu musím přiznat často i naší vinou, pokazily a poranily. Ale taky s velkou radostí vzpomínám na to, jak jsme prožili nádherné chvíle odpuštění, smíření, všech těch věcí, které se udály. Jak jsme k sobě opět všichni našli cestu. Nebylo to vždycky hned, ale přišlo to. A to bylo klíčové i v našich vztazích. Vzpomínám na to, jak jsme se taky vždycky tak trošku odlišovali a odlišujeme od jiných sborů. Zkoušeli jsme různé netradiční věci. Ne všechno se úplně povedlo, ale celá řada věcí byly dobré nápady. Přemýšleli jsme nad tím vždycky, jak oslovit lidi, kteří možná by do úplného klasického sboru, tak jak ho známe, nepřišli. A oni přišli. A z toho jsme měli velkou radost. Měli jsme velkou radost z toho, že se tyhle věci podařily. A že právě těmi netradičními způsoby mohl Pán Bůh skrze nás působit. Vzpomínám taky na to, jak významnou roli měli naše děti. Jak opravdu klíčovou, oni už od samého počátku byli skvělí, na to si ještě vzpomínám, ale pak udělali další kus práce. Ve sboru, mimo něj, zpěvem, prakticky a třeba i v Pathfinderu, ten vůbec sehrál významnou roli v naší skupince. Pak vzpomínám na naše mladé, kteří zpočátku tak nějak nevýrazně pomalu se rozjížděli, ale pak to tedy přišlo a bylo to super. Vzpomínám vlastně na úplně všechny generace, i tu nejstarší, která byla pro nás takovým jakýsi pevným bodem, takovým motorem, takovou jistotou, takovou zkušeností. A že i je si Pán Bůh pro své dílo používal. No a poslední, na co si ještě vzpomínám, protože už opravdu ta paměť neslouží, je jídlo a objímání. To bylo vůbec specifické. Jak jsme velmi často jedli hostiny, dalo by se to nazvat opravdu slavnostmi, hodováním a těšit se z božích darů, ale taky i ze vzájemné společnosti jeden k druhým. A to poslední, co na tom 40-letém jubileu udělám, že vezmu Boží slovo a přečtu text, který i dnes je otištěn v našem bulletinu a text, který nás provázel. Odkazuji vám svůj pokoj. Já dávám jinak, než jak dává svět. Nermujte se ve svých srdcích a nemějte strach. Ale přátelé, je tady ještě druhý scénář. Je 7.10. roku 2063. Ale nikdo to neví. Nebo respektive nikdo to neřeší. Čas přestal existovat. Nejsem 86-letý dědeček, ale jsem mladý, zdravý, krásný, nadšený nebešťan.
jedu se svou rodinou a se svými blízkými na speciální slavnost. Na planetu, na které jsme ještě nebyli. A jedeme nějakým obrovským vozítkem, které ani neznám, a je nás tam opravdu hodně. Poznávám své přátele z Vojkovic, z jiných sborů, ale sbory se už dávno neřeší, protože jsme všichni pohromadě. A jsme šťastní a zpíváme, radujeme si jeden z druhého, ale pak to všechno umlká, protože všechno bledne, když přichází Spasitel. Všechno utíchá a my se přidáváme k těm obrovským miliardám zástupu a říkáme, hoden je ten zabitý beránek přijmout bohatství, moudrost, sílu, slávu, chválu a čest, protože jsi nás všechny vykoupil. Bratři a sestry, jsme zpátky v roce 2023. Vše je před námi. Jak to všechno dopadne? Jak to všechno bude dál? S naším sborem, s našimi sbory, s námi osobně. Je to na nás. Bůh nám všem pomáhej, ať to všichni zvládneme a ať se brzy takhle můžeme radovat spolu. Díky Bohu za to. Amen. Já už si tady k sobě pozvat zpěváky zborového zpěvu k opravdu poslední písni, kdy chceme oslavit našeho nebeského Otce. A pak budeme se spolu modlit a přijmeme Boží požehnání.
Budeme se modlit a prosím, abyste povstali a přijmeme také požehnání. Nebeský Otče, já ti děkuji za to, že jsme se mohli účastnit dnešní slavnostní bohoslužby. Děkuji ti za to, že tak ty jsi mohl být jejím středem. Je to pro nás poctou, že tě můžeme chválit, tebe uctívat, na tebe směřovat svoje naděje. A i když víme, že všechno naše konání tady na světě bude nakonec zapomenuto a my skončíme v prachu, tak ty chvály, které zazněly směrem k tobě, budou znít vesmírem stále, protože ty jsi věčný. Děkuji ti za společenství, které můžeme prožívat, za to, že nemusíme jako věřící žít v osamocení, že se můžeme sdílet, navzájem si pomáhat, rozvíjet se, být si oporou. Děkuji ti za to, že ty jsi ten, který je ochoten kdykoliv nás vyslechnout, že ti můžeme zavolat, že se k tobě můžeme modlit a ty nás slyšíš. Děkuji ti také za to, že ty v té inflaci slov nám necháváš možnost prožívat obřady, při kterých si uvědomujeme, že ty nás držíš ve svých rukou, že jsi nás očistil a že díky tobě můžeme mít naději na věčný život. Děkuji ti za to, že ty nás také vychováváš, vzděláváš. Ty nám dáváš možnost stále více a více chápat, kým pro nás jsi a jaká je tvoje láska. Děkuji ti za to, že také máme tu přednost být tvými nástroji ve službě kázání evangelia dalším lidem. A bez tvé moci bychom nebyli schopni o tom ani hovořit, ani to žít. Děkuji ti za to, že ty jsi s námi také uprostřed nejenom radosti, ale i trápení, bolesti, které můžeme prožívat. Děkuji ti za to, že můžeme tebe vnímat jako toho, který v Pánu Ježíši Kristu všechno prožil a který je pro nás výzvou, abychom se nikdy nevzdali. A jsem rád, že také v tuto chvíli budeme moci přijmout od tebe požehnání. Ať Hospodin ti žehná a chrání tě. Ať Hospodin nad tebou rozjasní svou tvář a je ti milostiv. Ať Hospodin k tobě obrátí svou tvář a obdaří tě pokojem. Milost Pána Ježíše Krista, Boží láska a přítomnost Ducha Svatého nech nás provází do dalších dnů. Amen.